tebe už jsem dneska viděl někdy. Sakra. Držím tě místo. Jde jenom poprvní tě vidím bez věcí. No tak nic by se nestalo, že by... Chceš poprvní si ty hrát. Výborně, pojď vyvez! Vylezme! Hodí to do vápna. Ruka! Ruka! Dobře. Nedívej se na něho, co dělá. 10 jsou obránci, 10 metrů za tebou.
Pěkně se tam dělá, že? Co z toho? Nebyl. Ale už to měl dát. Dobře.
Teď. Rozběhni se mu! Pojď,
Dej to, dej. Kurva, to mě... Na co čekáš? Je to tady. Udělí něco. Ale... Karta. Červený. Pojď, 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 p